Jste milovníci designu, jste gurmáni, co se týče věcí a šperků třeba nebo oblečení, tak rozhodně nemůžete vynechat výstavu Czech Grand Design. Jasně, tahle ta obrovská záležitost byla odstartovaná už 27. ledna, je to tedy přesně pár dní, a to v Národním technickém muzeu, takže tahle ta velká výstava má tenhle ten krásný velkorysý prostor letos. A k vidění bude Czech Grand Design výstava až do konce března. A u příležitosti zahájení té výstavy Akademie designu České republiky vyhlásila finalisty cen. A vy se dozvíte toto až samozřejmě za několik měsíců, ale můžete se jít podívat na práci nominovaných. Na výstavu v Národním technickém muzeu, když vyrazíte, tak můžete vidět věci neuvěřitelné, a to finalisty XX kategorií, například kategorie design šperku, nebo taky modní designer roku, nebo vůbec grafický designér roku, anebo fotograf roku a dalších samozřejmě ještě několik takovýchto kategorií. A opakují se tam samozřejmě slavná, známá jména, která už spoustu cen pozbírala. Například tam můžete obdivovat věci od Janji Prokič, což je finalistka v kategorii designer šperku, a předvede se vám pohádkovou kolekcí Hidden Place, a je to božský, ženy, to musíte vidět. Nebo taky jeden z nejznámějších a nejtalentovanějších českých návrhářů, módní designer Jakub Polanka, předvede své věci, a zkrátka spousta špičkových dalších umělců. Takže vyražte na Czech Grand Design a užijte si luxus, užijte si dokonalost barev, tvarů a neuvěřitelnou originalitu, protože to je prostě vždycky jedinečný zážitek. Takže do 14. do konce března a 14. března se dozvíme výsledky, kdož letos Czech Grand Design vyhrál. Tak já už se těším.